Vítejte u podcastu Edureví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Kristína Sovinská je manažerkou projektu Lídr školy. Nejen o něm si bude povídat s ředitelkou Gymnázia na Zatlance Jitkou Kmentovou. Vítám vás v podcastu Edureví mezi námi. Jmenuji se Kristýna Sovinská a druhým rokem vedu projekt Lídr školy. A dneska jsem si pozvala sem svoji kolegyni Jitku Kmentovou, lektorku z Lídra školy a taky ředitelku gymnázia na Zatlance. Ahoj Jitko. Ahoj. Já vlastně teďka už jsem dva a půl roku u projektu Lídr školy, což je kvalifikační studium pro ředitele škol a školských zařízení. A teďka nám dobíhá ten pilotní ročník. Máme tam 70 studentů, už jsou s námi dva roky. Takže už můžeme spolu trochu bilancovat, můžeme si říct, jak to probíhá. A chci se zeptat, tebe, jako zkušený lektorky a ředitelky, kdo je to vlastně český ředitel a co všechno musí umět? Protože je to taková záhadná figura v českém vzdělávání. Často i učitelé neví, co vlastně ten ředitel všechno dělá. Je to, Kristýno, tak, že. Díky tomu, že, ma, že školy u nás mají právní subjektivitu, uh -huh. tak se na ředitele školy valí spoustu úkolů, které kdybychom právní subjektivitu neměli, uh -huh. tak bychom je nemuseli dělat. Například jsme správní úřad, takže uh -huh. ručíme za to, že dobře proběhne správní řízení. Dál máme na starosti péči o budovy, v kterých jsou naše školy. Dál se musíme starat o zabezpečení vůbec provozu té školy. Máme na starosti bezpečnost práce, požární ochranu, máme na starosti samozřejmě komunikaci s veřejností, máme na starosti co ještě takového komunikaci se zřizovatelem, což v našem případě je hlavní město Praha. A hlavně bychom měli mít na starosti naše studenty, žáky a naše pedagogy a naše zaměstnance. Protože ten balík, jak vidíš, je obrovský, tak je to docela perná práce, protože musíme hodně zvažovat, čemu ten den dáme přednost. Jestli tomu, čemu bychom měli věnovat nejvíc pozornosti, to znamená lidem, a nebo hromadě papírů, které na nás volají tím, že mají nějaké termíny. Tak to je takový jako denní takové denní rozhodování ředitel školy, co má vlastně dělat dřív. Uh -huh. A jak jsi se k téhle složité profesi, co si tady teďka popsala, jak jsi se k tomu vlastně sama dostala? A co tě motivovalo vůbec do takového balíku práce se pustit? Já jsem ředitelkou školy 20 let a šla jsem do té funkce s úplně naivní představou, protože jsem vlastně ten hlavní motiv byl to, že bych chtěla spolu s kolegy a se studenty vybudovat školu, kde by bylo všem dobře, dobře se jim tam pracovalo, dobře se jim učilo a zároveň to celé dávalo smysl. Tak to byla moje idea. Mm -hmm. Když jsem tam přišla, tak jsem zjistila, že mám ještě spoustu další, další práce, ale vlastně tohleto téma práce se studenty, promyšlení, jak učit co nejlíp a dělat vlastně dobré zázemí pro všechny lidi ve škole, to mě nejvíc baví. Mm -hmm. A byť té další práce je hodně, tak se snažím věnovat se lidem, co to jenom jde. A baví mm -hmm. mě to. A jaké pro tebe bylo být tím začínajícím ředitelem? Protože my v tom studiu máme začínající ředitele. Mm -hmm. A co ti případně pomáhalo takhle na začátku? Kdybych měla to říct úplně popravdě, tak mm -hmm. mám zpětně pocit, že ten první rok byl úplně nejlepší. Mm -hmm. Protože já jsem vůbec nevěděla, co všechno ještě mám dělat. Mm -hmm. <laughs> Takže jsem byla relativně v klidu. A postupně se přede mnou otvíraly ty jednotlivé komnaty mm -hmm. a já jsem zjišťovala, co ještě nemám, čemu nerozumím a co se vlastně musím průběžně učit. Musím říct upřímně, že mě vlastně nepomáhal nikdo. Mm -hmm. O to to bylo složitější. A proto si myslím, že kdyby se povedlo v tom českém školském systému nastavit, že začínajícím ředitelům někdo bude tak trošku v zádech nebo hmm. bude prostě připravený pomáhat, že by určitě těm začínajícím ředitelům bylo líp. Hmm. Ale zároveň si myslím, že třeba naši absolventi lídra školy budou připraveni, určitě líp než já. Hmm. <laughs> budou vědět, co všechno mají dělat a zároveň budou vědět, že to nejdůležitější, co ve škole je, je ten učební proces uh -huh. lidé a to, jaká je kultura školy. Uh -huh. My jsme teď na to přesně na setkání vzdělávacím, který bylo tenhle týden, tak jsme na to narazili, kde mm -hmm. právě jeden z lektorů přesně tohle popisoval, že ten první rok až dva vlastně nevěděl, co dělá a o to to bylo jednodušší a zároveň <laughs> horší, že vlastně narážel na to, kde všude a co musí všechno kontrolovat. Jenom uh, ještě, jestli tím můžu no. skočit do řeči, za těch 20 let se ta práce ředitele hodně proměnila. Mm. To úřednický... Mm -hmm. Je tam mnohem víc posílené, bohužel. Hmm. Hmm. A je někdo, kdo ti ve škole pomáhá tady s tím? tak máme tým vedení školy, mm. máme tam zástupce, roz, máme rozdělenou tu práci mm. a mám tam uh, jednoho pana učitního a uh, jednu paní sekretářku, která zároveň mm. dělá ekonomku. Mm -hmm. My teďka od 1. dubna do 31. května otvíráme znova přihlašování. Mm -hmm. uh, v Praze poběží druhý běh už lídra školy, teď končí ten pilot. Uh, co vlastně, co tě napadá uh, říct těm zájemcům o to studium? Proč vlastně vůbec se stát tím ředitelem? Proč teď investovat 250 hodin, spoustu času a ještě potom mít takhle komplikované zaměstnání? I když teda já ho pořád považuji za jedno z nejhezčích na, na světě. Tak <laughs> uh, jestli ty k tomu máš nějaký vhled? Jestli je otázka, proč se má začínající ředitel zajímat o ten kurz nebo o první. ten program. A druhá, proč vůbec se stát ředitelem? <laughs> proč vůbec se stát ředitelem? Protože to je dobrodružství hrozný. No, <laughs> ne, je to opravdu je to náročná práce. Je tam mm -hmm. velmi z, mnoho zodpovědnosti mm -hmm. za zdraví životy lidí, za to, aby se hm, lidi ve škole cítili bezpečně, aby se děli všechny ty vzdělávací procesy co nejlíp. Zároveň dávat pozor na všechny všechna právní opatření, za která zase máme tu ruku v ohni. Tak náročný to je, ale jak jsem říkala, mě tam pořád to vyvažuje to, že se mi zdá, že práce se daří, že po letech si můžu uvědomit, že na ní nejsem sama, protože mám oporu ve svých kolezích, že mám oporu ve studentech, ty se nesmírně vážím, obou těch podpor. A zároveň to, že je to každý den jiný. To, mm -hmm. to mě na tom hodně baví. Mm. A vlastně, kdy, když přemýšlím o tom, co by, jak bych vypadala, kdybych byla bývala zůstala na gymnáziu, kde jsem dřív učila a byla mm -hmm. jsem tam spokojená, tak myslím si, že bych neměla tak široký obzory. Že bych nepoznala spoustu lidí mimo ty školy. Mm -hmm. Že bych nepoznala Architekty, nepoznala bych některé zajímavý právníky, nezažila bych ale i taková taková úskalí. Kdy jsem fakt nevěděla, co mám dělat. Když si třeba někdo stěžuje a teď my se snažíme nějak tu stížnost vyřešit, aby to bylo po a spravedlivě, nebo. Když se v noci zbudím a říkám si, jestli pak nám schválí všechny ty naše SF projekty, co já budu dělat, když nám to neschválí, uh -huh. tak to jsou to jsou velké starosti. Ale zároveň jako vím, že mám už velikánský okruh lidí, kteří mě v tom můžou pomoct, uh -huh. kteří jsou zkušenější než já a mám k ním důvěru. Takže to, to, ta paleta, Vlastně oboru, do kterých ten ředitel školy může nahlídnout, je obrovská a, a může si tam vybírat hezky. Plus to, že jsem se stala lektorkou uh, i ředitelů, mě, mě dává velký smysl ty začínající ředitele podporovat. Myslím hmm. si, že to je chyba českého školského systému, že tam ti lidé v začátcích nedostávají systémovou podporu. Hmm. Buď si ji někde uloupnou, anebo hmm. ji prostě nemají. Hmm. Tak, tak to. A dovedeš si Pro... představit, že třeba v prvních dvou letech, když jsi začínala před 20 lety, byl by ti k něčemu lídr školy? Dobře si představit, že by si dva roky tohle studovala? Určitě ano, a protože na spoustu to? věcí jsem hmm. si vlastně musela za pochodu přijít. Hmm. Třeba, jak hmm. získávat lidi na svoji stranu. Hmm. Protože jsem někdy, neuměla jsem to vlastně, hmm. jo. měla jsem pocit, že když plameně něco představím, takže oni jako přicupkají <laughs> a oni nic, protože pak jsem třeba pochopila, že se nepřidávají ne proto, že s tím třeba nesouhlasí, ale že vlastně nevědí, jak by to mohli dělat, a hmm. že, že vlastně ne, nedocházelo mně, že mám jít ruku v ruce s nimi, že mám prostě být ten jejich spolupracovník, který tu cestu hmm. společně klestí. Tak to třeba. Nebo i ten okruh lidí, kteří, na které se člověk může obrátit, hmm. je v tom lídrově hmm. zaručený. A samozřejmě spoustu informací tam získávají kolegové. Hmm. Myslím si, že máme velmi dobře vypracovaný ten e-learningový program, kde opravdu ty základní věci z ekonomiky a práva jsou. Hmm. Jsou tam i případové studie. Snažili jsme se i vlastně tadyhle to suché učivo obohatit nějakými kazuistikami a vlastně ukazovat lidem, jak to v praxi vypadá. Takže... Hmm. To, to, to kdybych zažila, tak by mě pravděpodobně některé věci nestály tolik sil. Uh -huh. Nevím, jestli by to šlo rychleji, to neumím <laughs> posoudit, ale rozhodně bych se tolik netrápila. Uh -huh. Já bych si chtěla zeptat teďka tebe, uh, protože lektuješ uh, v lídrové škole. Uh, co by si řekla, nebo jak by si představila to studium pro někoho, kdo se tam chce přihlásit? Co uh -huh. jsou vlastně ty základní kameny a proč je zaměřené na pedagogický leadership? Uh -huh. Já myslím, že to studium lídra školy se odlišuje právě tím, že je tam poměrně velký akcent kladený na to učení, mm. na práci se sborem pedagogickým a zároveň to, jak zlepšovat a zefektivňovat. Učení ve škole. My máme takovou tu myšlenku, že by se vlastně jsme měli ve škole zařizovat, aby každé dítě se učilo naplno a s radostí, což je samozřejmě nějaká vize, která se hodně těžko v 100% naplňuje, ale myslím si, že už jenom to, že to mám v hlavě a přemýšlím o tom, jak to teda zařídit, aby co nejvíc studentů. To takhle mělo, tak to si myslím, že je hodně důležité. Takže ten leadership, říkáme tomu pedagogický leadership, má poměrně dost velkou časovou dotaci v tom programu, ale zároveň si tam třeba oddíl, který se věnuje řízení a vedení lidí, což teda s leadershipem taky souvisí. Máme tam takovou velkou kapitolu, která se týká motivace lidí, což bych zase zařadila do téhle práce s lidmi. Máme tam ale i oddíly, které jsou nutné, aby ředitel školy začínající zvlášť znal, to znamená právní předpisy, aby věděl, jak nakládat s ekonomickými procesy a jak vlastně vůbec ekonomicky, finančně tu školu řídit. Máme tam i takový oddíl, který se věnuje digitálním technologiím a jejich využití ve školní praxi ale je tam třeba taky takový oddíl, který se věnuje školním jídelnám, protože spoustu škol má školní jídelny a hygieně s tím spojených. Pak je tam kapitolka taková menší, která se právě věnuje tomu té bezpečnosti ve škole a podobně. Ale nejsilnější ty moduly jsou vlastně ten leadership pedagogický, vedení lidí, Ekonomika a právo. Mm -hmm. Takže ten student dostane vlastně velmi dobrý základ mm -hmm. do té své práce. A je to, jestli to správně chápu, tak to studium je unikátní i v tom, že má 250 hodin. A je to vlastně závazek na dva roky pro ty studenty. Mm -hmm. Poměrně velký. Já bych řekla, že, že další taková věc, která je unikátní, uh -huh. je to, že my hodně vedeme ty naše studenty k tomu, aby spolupracovali. Uh -huh. Oni mají dokonce za úkol, aby se vzájemně navštěvovali ve svých školách, aby reflektovali to, co v těch školách vidí, aby se učili učit se od ostatních, protože uh -huh. to dobrý lídr dělá, uh -huh. a uh, taky vlastně, aby. Se třeba domlouvali s některými jinými školami, které nejsou jejich partnerské nebo jejich známí tam nepracují, takže mají možnost získat i spoustu poznatků z praxe. A potom se mi hodně líbí, že, že dáváme takové příležitosti, aby si ti naši studenti hodně povídali o tom, jak se to dělá na jejich školách. Takže není to tak, že bychom se postavili a řekli jsme, tak dneska se budeme... Učit o tom, jak se dělá vize školy. Uděláte to zaprvé, takže svoláte lidi, řeknete jim, budeme si vytvářet vizi, ale společně přicházejí na to, jak to v těch jejich pedagogických zborech mm. zařídit. Mm -hmm. Já vlastně, co tam sleduju mezi těma studentama za ty dva roky, tak mi přijde, že je poměrně velký hlad po tom sdílení. Mm -hmm. Že je to něco, co jim hrozně chybí mm -hmm. v té práci a teď mají vlastně ohromnou radost, že v tom bezpečném prostředí během těch dvou let všechny tyhle věci můžou sdílet mm -hmm. a reflektovat. A ještě získávat názor od zkušených lektorů. Uhum. A ředitelů, to je úplně výjimečná jako možnost, jak se v té práci posouvat. Myslím si, že unikátní je i to, že máme, že ten tým lektorů je pořád stejný. Uhum. Takže za ty dva roky se vytvoří nějaký vztah. A třeba uhum. já můžu uvést takový příklad svůj, dva. Kolegové ze středních škol už u nás byli několikrát na stáži, několikrát jsme si vyměňovali materiály z našich škol. Zároveň jsem toho jednoho, teď se mu pomáhala se připravovat na konkurs na ředitele. A líbí se mi, že jak čel ten čas, tak si čím dál tím víc lidí vytvářelo důvěru k nám a přicházeli ze spoustou dotazů. Opravdu takových někdy velmi komplikovaných, jak mají nějakou situaci vyřešit a společně jsme se zamýšleli. A nebo když jsme nevěděli, tak mm -hmm. jsme se třeba obrátili na Pavla, který má na starosti právo a, a konzultovali jsme to mm -hmm. s ním. Takže to si myslím, že je taky dobré, že my se vlastně vydáme jednou za měsíc až dva, bych mm -hmm. řekla, v tom programu. Takže oni... Mm, můžou se spolehnout na to, že se zase budou moct třeba s náma setkat. Uhum, uhum. Já vím, že jedno z těch témat, které tam máme, tak je třeba uh, proces změny a průběh změny. A jak uhum. vlastně provádět ty změny ve škole a jak ty studenty naše v tom podpořit. Uh, je něco, co ti k tomu napadá? Jak ten průběh té změny v těch školách uchopit? A případně, jaký s tím máš zkušenosti ty, uhum. když si ty změny v té škole zaváděla? Ono hodně záleží na tom, do jaké situace v té škole ten ředitel přichází. Mm -hmm. Protože některá škola už má třeba svoji vizi, už ji nějak aplikuje, už mm -hmm. se snaží nějak dosahovat. A v tu chvíli ten ředitel přichází a asi spíš nejdřív pozoruje, co vlastně v té škole je, a snaží se pochopit, jak ty procesy tam fungují mm -hmm. a podpořit ty svoje učitele. Ale může přijít i do školy, kde zatím jsou úplně na začátku. A tam teda přichází ta velká změna. Ono vůbec jako přijít do nové, když do školy přijde nový ředitel, tak je to veliká změna, protože mm. lidi nevědí, co toho člověka čekat, pokud přichází zvenku. Musí se všichni navzájem poznat, seznámit se s tím, jak to je. A to všechno vyžaduje čas. Mm. Takže my. Sklademe na srdce našim studentům, že změna je proces, že to není jednorázová akce. A mm, jsem ráda, že, že se to vlastně v jejich práci projevuje, že dělají malé krůčky, mm. radí se třeba s námi, kde začít. My, my jim nabízíme v těch naši, vlastně ty naše. Mm, ty naše kurzy se neodehrávají formou přednášky, ale spíš seminářů. Takže my připravujeme nějaké takové jako lekce, kde jim představujeme některé ty věci a tam je učíme právě, že je potřeba vždycky nejdřív se dobře napojit na ty lidi, kteří tam jsou. Mít jasno v hlavě, kam jdu, a postupně ty lidi získávat. Mm -hmm. To je vlastně ten, to téma toho leadershipu. To jsem, přesně jsem se na to chtěla zeptat, <laughs> že mi přijde, že přesně to je tam, kde ten pedagogický leadership lze vy, využít, a hlavně leadership jako takový. Je něco, co ze svých zkušeností by si dokázala popsat, třeba ze začátku tvé kariéry, jako kde, kde tohle by si využila? A jak si ty změny třeba zaváděla, když se zavádí ve školách formativní hodnocení? Mm -hmm. Já nevím, tak, tak co bylo to, co... Nám hodně, myslím, pomohlo pomovalo. to, že v době, mm -hmm. kde já jsem nastoupila, jsme si museli vytvořit nový školní vzdělávací program, protože to zrovna v té mm -hmm. době bylo téma. Mm -hmm. A já jsem to využila k tomu, že jsme si hodně společně vy... Mluvili jsme hodně o tom, jakou školu vlastně chceme mít. Věnovali jsme tomu několik workshopů, vytvořili jsme si takové skupiny zájemců, kteří se na tom chtěli podílet, a postupně jsme se dobírali k tomu, co jsme chtěli. Takže ten začátek byl takový hodně pozvolný. Já jsem asi ani nejsem ten rázný člověk, který by prostě bouchnul do stolu a řekl od zejtřka jinak. A potom přišel takový jeden. Jeden bod, kdy se už ten školní vzdělávací program nějak rozběhl, nějak jsme se učili podle něj postupovat. Já jsem byla ráda, že jsme tam měli poměrně dost progresivních prvků v té době. Potom začali chodit někteří kolegové a říkali. Máme hezký školní vzdělávací program, ale nedaří se nám ho úplně stoprocentně implantovat a zařiďte, aby všichni podle toho učili, tak jak to v tom papíru máme napsané. Mm. A já jsem zařídila. hodně jsem přemýšlela o tom, jak to teda zařídit. Mm. <laughs> a m, po několika karambolech, které jsem předtím udělala, jsem už věděla, že nemůžu říct, od 1. září mm. všichni a já vás tady budu kontrolovat. Já jsem věděla, že musím těmhle těm lidem, kteří měli tu chuť a sílu pracovat na něčem novém, že jim musím dát příležitost. Uh -huh. Pravdu jsme tu příležitost vytvořili. A na základě jejich dlouhodobější práce jsme vytvořili ještě jeden školní vzdělávací program, který zase byl ještě uh -huh. jako novější nebo uh -huh. zajímavější možná pedagogicky, než byl ten původní. Uh -huh. Takže uh, myslím si, že ta. To poučení je nespěchat, mm -hmm. získat na svou stranu co nejvíc lidí, mluvit s nimi o té změně, mm -hmm. ujišťovat je, že chyba není neštěstí, že když se něco nepodaří, takže to není katastrofa, to že se to dá vždycky tak napravit. Učíme i děti na ano, školách, ano. ideálně. A e, nechat vlastně hodně společně ty lidi přemýšlet. Mm -hmm. A to si myslím, že je role toho lídra, uh -huh. aby vlastně nabalil na sebe lidi, kteří ty ideje, na kterých uh -huh. se domluvíme nebo jsme se domluvili, budou postupně spolu vytvářet. Protože ten jeden ředitel nemůže být naraz v každé třídě a kontrolovat, jestli uh -huh. se to tam tak děje, jak se domluvili. Uh -huh. On musí důvěřovat lidem, že když se na tom domluvili, že to budou zkoušet. Uh -huh. Třeba to formativní hodnocení. Uh -huh. My se třeba učíme hodně dávat zpětnou vazbu, popisnou zpětnou vazbu. Ne vždycky nám to jde, protože to je opravdu velká, velký um. Těžký. A ještě se učíme ji dávat efektivně, protože třeba psát slovní hodnocení je vlastně časově velmi náročné. A my se snažíme najít klíč k tomu, jak to dělat, ale zároveň... Jako aby učitelé nebyli přetíženi, protože to nebezpečí vyhoření je velké. Je velké. Takže naše učitelé opravdu se zaujetím pracují, mm. hodně pracují a je to pro mě jako lídra jedno z velkých témat. Mm. Já vím, že uh, když jsme spolu o tom mluvili, tak taky uh, jsme zmínili, že vlastně být tím lídrem někdy může být uh, velmi namáhavé, protože ten lídr je vždycky ten první, nebo dá se to tak popsat, že je ten první, který ty změny zavádí mm -hmm. a, a jde příkladem těm ostatním učitelům. Tak jak vlastně, jak s tím naložit, aby ten, ten hlavní lídr v té škole nevyhořel a vydržel tam 20 let <laughs> a, a motivoval a svítil tam pro ostatní, pro děti? Co, co pomáhá i tobě? Já budu mluvit za sebe, no. protože asi univerzální nástroj Nečím. nějaký není. Mm. Já si myslím, že mě hodně pomáhá to, že mě to baví. Mm -hmm. Že jsem zvědavá, když něco vymyslíme, jak, jak to bude, jak to budeme dělat, jak se nám to bude líbit, jestli se nám to povede. Mm -hmm. A hodně mě motivuje a podporuje moji energii to, když vidím, že se práce aspoň trochu daří, mm -hmm. a já hodně čerpám z našich studentů, protože vidím, že ta naše práce má ten snad dobrý dopad, že jim je ve škole dobře. Jsem velmi ráda, že se nám rozbíhají studentské aktivity, které prostě už sami běží, a já jenom sleduju, co všechno oni vymyslí a jak jsou nápadití a, a co všechno se jim daří. A zároveň čerpám i z toho, co se daří učitelům. Mm -hmm. Takže to je můj zdroj energie, bych řekla. A potom, to, když už jsem se teď naučila trošku teda být zkušeným ředitelem, tak mě nabíjí hodně i ten náš lektorský tým v lídrově školy, mm -hmm. protože si můžeme vyměňovat zkušenosti, vzájemně se obohacovat. A to, že se člověk pořád učí dál, mm -hmm. je vlastně to, co mě hodně dává energie. Vzpomněla jsem si teď na jednoho svého kolegu, ředitele, kterého jsem, když jsem nastoupila do té funkce, tak on byl v té škole už asi 20 let, nebo nevím, to si už nepamatuju. A jsem mu říkala, jak jsi to mohl vydržet takovouhle hře holi tak dlouho? A on mě říkal, protože si pořád vymýšlím něco nového. A uh, já jsem. Ne, že bych to kopírovala, ale jako vědomě, ale vlastně dělám to tež. Prostě to nový a ten posun ku předu, když vidím, že ta škola se taky posouvá, tak to mě těší. A nabíjí. A nabí. Ale taky jsem někdy úplně, úplně vycucila, to zas ne, že ne. Vyčerpaná, to je jasný. Mě by ještě zajímalo uh, vlastně... Jak je nějaká možnost nějaké podpory v té škole, když třeba nějaké ty procesy drhnou. Mm -hmm. ne, nedaří se ty změny nastavovat. Mm -hmm. Dá se využít nějaký externí konzultant, nebo někdo, kdo mm -hmm. v těch školách pomáhá, nebo je to opravdu na tom ředitele a na tom vedení všechno tohle urvat vlastníma silama? Ono to vlastně není možný, protože těch lidí ve školách, v těch větších školách je hodně. Mm -hmm. To vedení se nemůže každému věnovat individuálně pořád. Uhum. Takže třeba my jsme to u nás ve škole zařídili tak, že jsme sehnali úplně zázračnou osobu, které říkáme pedagogický konzultant. Uhum. A kolegové, kteří potřebují promýšlet některé věci, které chtějí třeba zavádět ve svých třídách, nebo rozježdí nějaký nový projekt, nebo mají nějaký problém, s kterým si nevědí rady ve třídě tak můžou za touhletou paní zajít. Ona na ně má čas a můžou ty věci společně v klidu probrat. Mm -hmm. Je na tom velká výhoda to, že jako to, co se děje mezi tím, mezi tou konzultantkou a tím učitelem, je jejich osobní záležitost. Mm -hmm. Já se nedozvídám, mm -hmm. co je obsahem, ani nikdo jiný ze školy, mm -hmm. A to bezpečí si myslím, že hodně ty lidi taky posouvá. Já mám velkou, My už to máme u nás ve škole asi 8 let. A ze začátku kolegové byli takový trochu ostražití, jak to teda bude fungovat, ale teď už. Je to úplně integrální součást naší práce a velmi často ji využívají. Třeba chodí se jim dívat i do hodiny, ale ne jako kontrolor, ale jako pomocník. Takže oni třeba řeknou: Dívej se, jak se dařilo dneska. Mm -hmm. nějaká práce třeba ve skupinách, aby, mm -hmm. aby vlastně měli takovou zpětnou vazbu ještě od někoho jiného než od sebe. Mm -hmm. Takže to je tohle. Mm -hmm. A potom třeba magistrát hlavního města Prahy teď nabízí i takové supervize pro učitele Aha. nebo psychologi nebo členy školního poradenského pracoviště, které se ty supervize se odehrávají na pedagogicko-psychologických poradnách mm -hmm. v jednotlivých částech Prahy. A tam vlastně se děje to tež, jenomže uh -huh. to není na půdě školy. Uh -huh. A pak si myslím, že ještě velká podpora je vzdělávání pro učitele. Uh -huh. To je jako naše velké téma, že jsme se snažili nabízet různá témata, která měla přispět k tomu, abychom líp učili. Uh -huh. A já mám radost třeba, když jsme vypisovali téma managementu třídy, protože jsme uh -huh. chtěli podpořit hodně třídní učitele a začínající učitele. Takže se přihlásilo 16 lidí. Takže jsme měli vlastně Kres. celý kurz <laughs> mm -hmm. zabraný naší školou. Mm -hmm. A mám radost, že ty poznatky, které tam získali, se projepisují do toho, co se děje ve třídách. Tak to, mm -hmm. je, to je moc fajn. Takže tohle to je taková další podpora. No a samozřejmě i třeba nějaké rozhovory s vedením školy nebo, mm -hmm. nebo máme učící se skupiny, to je taky vlastně taková mm -hmm. velká podpora, mm -hmm. že třeba vznikla taková učící se skupina pro začínající učitele, kde, jsou, kde je několik už zkušenějších kolegů a potom ti začínající a jednou za měsíce scházejí. A diskutují o tom, jak se jim práce daří. A zase je to jenom v jejich kruhu. Takže oni si tam můžou říct, ale oni mě opravdu štvou a já nevím, co s ním mám dělat. A společně se zamyslí, jak by vás mohl ten kolega třeba... Změnit něco ve třídě a pak to zkoušejí. Takže to je moc přímá. My těch učících se skupin máme vlastně čtyři u nás ve škole. Takže to je moc hezký. Vždycky tematicky zaměřené. Vždycky tematicky zaměřené. Jedna je na ty začínající učitele, jedna je na právě tu efektivní zpětnou vazbu, abychom se naučili využívat různé možnosti a nemuselo nás to stát tolik sil. Jedna je zaměřená na odborné čtenářství mm -hmm. a jedna je zaměřená, z toho mám zvlášť velkou radost, na studium odborné literatury pedagogické. Takže mm -hmm. oni si řeknou, čteme si Hetýho a, a vybereme si tady tu kapitolu a potom si oni vlastně společně v takové kavárničce jako svojí čtenářské povídají. Mm -hmm. Tak, tak to je velká podpora. Děkuju za typy. Hmm? To je zajímavé. Mě by ještě zajímalo, když uh, vlastně sleduju za poslední roky, s čím všem se ty ředitele museli vyrovnat, ať už to byly dva roky COVIDu nebo hmm. teď příliv ukrajinských žáků, a ty změny přichází do těch škol neustále, a myslím si, že je to pro každého ředitele náročné hmm. se s tím vždycky vyrovnávat a reagovat na to. Tak um, v čem třeba to studium, konkrétně lídr školy, by jim mohlo pomoct? Nebo co by jim dalo tady v tom světě a v té současné situaci? Tak myslím si, že jednak dostávají kolegové informace o nějakých zdrojích, uh -huh. které můžou využívat i když to studium skončí. Uh -huh. Jednak doufám, že mají dostatečně širokou tu síť spolupracovníků, na které se můžou uh -huh. potom obrátit. A potom učíme je, jak pracovat s lidmi, protože ve chvíli, kdy přijde třeba, když přišel COVID, uh -huh. no tak dneska tady nebyl a zítra byly zavřeny školy. Ano. A my jsme už měli vytvořený takový tým, kdy jsme si řekli: Aha, tak se musíme sejít a musíme se zamyslet, jak to uděláme. Uh -huh. Ten, my jsme měli to štěstí, že už jsme jako měli to. Uh -huh. Některé školy si to teprve museli nastavit. Uh -huh. Takže uh, vlastně učíme je, jak v takovýchhle situacích. Zareagovat, no, a stejně se to všechno musí dít na bázi nějaké komunikace a domluvy. Uh -huh. Takže jedno z velkých témat uh -huh. právě u nás je teď ten trénink komunikačních dovedností, uh -huh. tak aby kolegové v lídrovi škole odcházeli posíleni nějakou takovou základní strukturou, uh -huh. jak třeba vést rozhovory nebo uh -huh. jak pracovat s lidmi. Teď jsme měli zrovna takové téma řešení konfliktu, jo, jo. které někdy ty změny taky mm. přinášejí. Tak to jsou, myslím si, že nástroje, které kolegové tam dostávají a já doufám, že budou moc využívat. Mm -hmm. Protože ty změny prostě budou. Mm -hmm. Tak jo. Tak děkuju moc dneska, že jsi tady se mnou byla a doufám, že se nám přihlásí spoustu nových Uchazečů o studium. Už se na ně těším. <laughs> Já taky. A bude, bude mi to líto, že už tyhle lidé, s kterými dva roky pracujeme, najednou no. se ztratí. A musím říct, ne? že na posledním setkání, teď, když jsme končili ve středu, tak odcházely studentky a měly slzy v očích mm. a říkali, že se jim bude hrozně stýskat, a mm. že si nedovedou představit, že odejdou z lídra školy. Mm. Tak to mě opravdu zahřálo u srdce. Mm. Tak doufám, že se nám to podaří zopakovat. Děkuji, že se tomu taky věnuješ, protože bez toho zázemí by lektoři těžko mohli tu práci dělat, protože tam vlastně není nikdo zaměstnaný jako lektor na plný úvazek, všichni mm. jsou v nějaké praxi, mm. což je zase cené, protože opravdu to propojení s praxí v tom projektu je. je. A já děkuji, že jsi s námi. <laughs> Podcast Edureví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.